Ahoj, já tě vítám u Fálovu. Dneska zase další změna. Z lisu jsem přepřáhl na obracet slámy. Nejezdíme teda u nás, ale jezdíme na soukromý farmě Novák na výpomoci. Jelikož jim vznikla, já jsem taky už toho měkký, zmokla pšeničná sláva, tak je potřeba ji otočit. Ještě by ji dneska chtěl zlisovat. Takže to právě obracím tímhle takzvaným perpetuum mobile, jak tomu my říkáme. A asi vám budu hned věnovat, ten trošku poradím. Tak. Nějaký základní informace. Na vývodňáku mám kolem těch 400 otáček, na tohle to úplně stačí. Není potřeba nějak zbytečně hnát ten válec nebo ten sběrač, protože ta sláma je nějaký těžký, extra těžký materiál, takže to úplně v klidu zvládá těch 400 otáček. No, dále. Za chvilku vám řeknu, až pojedem zpátky, abyste to viděli, teď nevím, jak tam vidíte, jak protože svítí sluníčko, tak vám popíšu, co se týče toho vrateče. U nás už je řepka hotová, ještě se teda dost toho sváží sláma, kterou už dneska následně budu stahovat. Uvidím, když to stihnu do večera nějak, tak možná vezmu drona na ten večerní záběr, že bychom zase udělali něco, jako u toho rozmetaní kukuřice, jestli se pamatujete, s tím dronem, tak uvidíme, třeba mohlo by něco takového být, si myslím, uvidíme. A dále dneska u nás vlastně jezdí ten kučený fen, co máme, a 550 Lexion z farmy Novák a sklízej sladovnícký ječmen. Takže to jedu taky naplno. Paula nás nesváží. Zítra už bych chtěl jet se dřepku. Já myslím, že tam bude mít plno lisování zítra. Že z toho mám určitě taky něco natočím, protože čím víc toho bude, tím víc aspoň toho uvidíte. Odvozů se asi bohužel letos nedostanu, takže vám bude stačit, budu vám muset stačit videa, co mám dvě natočený. Odvoz ozimného ječme na farmě Novák a odvoz ale travního semínka kostřavy. A jedu kolem těch 7-8, jsem potřeba to nějak hnát, ať se to nezarve. A to začne přeskakovat. Jsme si udělali, už mám půlku pole hotovou, takže to mám docela jeden na to, že tady jsem, já nevím, o 4, moje 6, nebo od půl pátý respektive, protože ještě jsem to přepnal, jsem přejel, což to chvilku trvalo. Jak jsem koukal na některé vanlogy některých tvůrců, některý mě zaujali méně, některý více. Je to spíš jenom, že něco vidím, když se něco sdílí, než bych to úplně vyhledával. Takže je to spíš takový, že se podívám, kdo něco natáčí. Takže se něco kouknu, ne že bych se koukal někoho pravidelně, už ty minimálně. Nějak na to nemám čas. Takže, a když to nemám čas, tak buď jedu za přítelkyně, nebo stříhám videa, co mám natočený ze sezóny, nebo ze svadeb, nebo farmlogy, nebo trávím čas s přáteli. Takže, ale na co koukám, tak jsou zahraniční nějaký, co mám, nějaký, co sledu, protože tam se dá chytat dost inspirace. Jo, neříkám, třeba v Polsku, tam se dá chytat dost inspirace, v Německu, v Rakousku. Kde jsme ve finále brali nápad já, díky tomu začaly být fanlogy. A je to více než vlastně rok, co už vlastně točíme tyto fanlogy. Za tu dobu, nevím jestli teda díky fanlogům, ale od té doby, co točíme fanlogy. Když jsme začínali fanlogy, tak bylo kolem, tak zvednu si to, vypnu si to. Když jsme začínali točit fanlogy, tak bylo kolem těch
kolem těch 19 000 odběratelů. A teď po roce, když se na to podívám, tak tam je myslím 36 000 odběratelů. Takže neskutečný číslo nabylo díky těmto vlogům a hlavně díky vám. To roste tak, jak to roste, protože vy to žíříte dál. Vy jste ty, kdo to sledujete, a já za to jsem moc rád. Já vám za to děkuji. Vážím si toho někdy, třeba na ten vlog nálada není, ale pak si člověk řekne, že už třeba ta možnost natočit to nebude. Tak prostě se zepřu a jdu to natočit. Tak, teď tady se bude takový... Buď mi to vychází blbě mě, že něco dělám blbě, anebo ne. Protože já vždycky, když takhle, jakože když to udělám prostředkem, tak prostě tady logicky musím dát takhle jeden blízko, jeden řádek. To se jdu najezdit, ale to samozřejmě tím lisem samozřejmě se sbírá úplně v pohodě, ale nevypadá to úplně hezky, no ale na to tady nehraje se, že jo, aby to vypadalo hezky, takže hlavně, aby to bylo otočený, ta sláma, tak, už jsme na druhé straně, takže si něco řekneme tomuto obrateči. Sběrač a obraceč je z Forsheta E303 nebo 302, který standardně byly u těchto mačkačů od Forshetu. Dále konzole, nebo de facto nosný rám, na kterým je povýšená tento obraceč, tak je z Pettinger rotačky, která teď dřív v podniku byla. Ale myslím, že ji tenkrát vzali v Oslo nebo něco a už se s ní neseklo, takže se to, ta rotačka se to rozebralo, nechal se jen holej rám a na to se postavil tento obraceč. V loni jsem to sežral, ty ližiny v to sběrači prostě se uvolnily, vyletěly a úplně to tam se jí rozmordovaly. Takže v zimě Jiřin to předělával komplet, dovezli jsme tenhle nový obraceč, ten tu celý jsme přivezli novej, komplet se dali nový ložiska, zgenerálkovalo to všechno to zgenerálkoval a následně se vzadu udělali, co byly originální uchyty na ten sběrač, co byly na Furštritu, tak se udělali na to držáky speciální, přímo na to, na té konzoli. Takže je to na tom zavěšený, je to na pérách, takže já jsem si to pustil do plovoučky a na ramenou jsem si už pouze došteloval výšku, aby to bylo tak akorát, a pouze si to pustil do plovoučky a na těch pérech, co tam jsou na každý straně, jsou 4 péra a na těch to pruží, jo? Takže když vezmete nějakou díru, tak to propruží a de facto vznikají ty menší rázy díky tomu. Ještě o tom třeba, kdyby někdo nevěděl, proč se obrací ta sláma, tak se třeba obrací prostě proto, že prostě zmokne to, hodí vršek ti vlhne, ale pod tím ta sláma prostě furt je vlhká, furt je mokrá. Takže tento obraceč udělá to, že nabere to, ten šnek, co tam jde, ten podélnej, tak to obrátí a vzniká a zapříčiní tomu, že ta vrchní sláma, co byla na řádku na vršku, tak se to otočí a je dole a ta mokrá je nahoře. Tím pádem ta sláma uschne a pak se to následně může lisovat nebo sbírat sběracím vozem. Jo, takže vlastně, jak jsem ještě říkal, že to má do plovoučky, je tam jeden píst, který to zvedá, vlastně pomáhá jenom pružiny a tento vlastně to ovládáme jenom jednou pákou výšku, takže tu si prostě hodím do plovoučky a na ramenu už si pouze došteluju kousíček, abych to měl, abych si s tím furt nemusel hrát. A to vždycky na konci souvratě vypnu a to zbytečně neběží přes ty díry. A to zbytečně netrpí do zatáček. Sice tady ta převodovka, nebo to je na to dělaná,
jakož to bylo dřív vrtačka, takže to je na to dělaný, aby jsi svoje zatáček, jo. Takže to je na to dělaný, ale je to zbytečný to nechat na volno běžet. Mám tady nějak novýho plišáka, Pivsona, takže hashtag Pivson, napište, podpořte Pivsona. A jsem jinak rád, že už tu bude víc než 50 dílů prostě těch fadlogů, letí to neskutečně moc, já vám za to děkuju. Nějaké otázky, tak jestli to jsem si tady vzpomněl třeba, tak dáme nějaké otázky, ať nejsou třeba jenom nějaké video jenom. Tak tam taky bylo, co říkají na to vedení nebo zaměstnanci, že točí fadlogy, tak samozřejmě mají z toho prdel, ale zase jako ne, vedení s tím nemá nějaký extra problém, takže tady pomalinku, jo. Musí se pomalinku do těch, pak se začne přeskakovat a mohlo by se něco rozbít. Takže se ho zvednem, vypnem si to a přejedem si dál. Jo, na tohle bacha, když budete s tímhle obratačem, tak aby tam nepřišlo moc slámy, on to, zase když tam bude až moc hmoty, tak to žádný obratač nemá rád, jo. Kor tyhle ty už minulosti, jak bych to řekl, doby minulé, bych to, tak bych to nazval odborně. Tak my si najdeme na další řádek, já to mám takhle vždycky, už si udělám víc těch řádků. Ono to pak je lepší i skrz tohle, že jich není tolik u sebe. A doufám, že se mu to bude dobře sbírat, že snad jo. A ještě právě k tomu obracení, až najdeme ten řádek, tak vám to řeknu. Tak. Pustíme, dáme dolů a můžeme frčet. Tak už tady přes ten koleják přeskočím. Doupraví se to, jo. Víte, jak to pruží na tom, na těch pružinách. To jsou nějaké nerovnosti. A ještě jedna vlastně funkce, co to vlastně dělá, tak tu slámu to načechrá a tím pádem tam ten vzduch víc má větší šanci vzejít ta voda od toho, že je načechraný krásně. Jo, že fouk, pak fouká, víte, jak to krásně profoukne, jak je to načechraný a rychleji to prostě usychá. Usychá ta sláma a tak. Co se týče vlogu z Kumenu, tak asi bohužel nebude jedině, že bych zajel ještě za Zdendou. Týmě Zdendou Najbauere, pardon, Zdendo, ty mě zabiješ, jestli tohle usíš, tak mě zabiješ. Tak uvidíme, jestli za ním se třeba stavím, uvidíme, jako rád bych ho ještě stihl letos, sliboval jsem mu to, video s Optumanéře a s Amazonkou Weiderstadt se vám líbilo, jakož to bylo od obsluhy, bylo to z jeho pohledu, co, tam, co se týče dobrých věcí, takže by nebylo určitě od věci si říct něco třeba k těm látičkám. Já se pokusím tam třeba zajet, ale uvidíme, protože u nás v té práci teď to je prostě od rána do večera, ale pokusím se. Jo? Takže, Zdendo, jestli na to koukáš, omlouvám se, já jsem úplně blbej na tyhle jména, je to moje blbost, omlouvám se tím. Ale doufám, pokusím se na to upřijet, to jsem ti to slibil. A pan Pavel Milion, tomu to taky slibu, prej mám poslední šanci na kukuřice, jinak mě roztrhne jak hada, ať už tam nikdy nalezu do toho podniku. Takže i tam musím přijet letos prostě po něm nějaký ten testy. Teď jsem byl vlastně za Michal Moráky, tomu jsem taky sliboval furt, že přijedu. Takže teď furt plníme testy. Je to trošku víc, od jak se zpomalíme. Co na to říct, že letos nejezdím v odvozu moc, no nevím, prostě, jestli to je tím, že nevím, čím to je, ale prostě to tak je, ale zase na druhou stranu zase letos budou jiný záběry, třeba například oni nebylo obracení slámy, nebylo lisování, stohování bylo jedno video, letos třeba budou dvě, tři, uvidíme, svážení balíků, vlastně nakládání balíků, rozmetání hnoje, něco bude z dronu, takže budete toho mít spoustu. Já si myslím, že to nebudu stíhat vydávat úplně pravidelně, jakože včas, bude každou neděli video, to samozřejmě, ale prostě myslím si, že do konce roku prostě mám co vydávat pomalu, jo, když to také budu furt dosypat. Zase na jednu stranu to není špatný, protože YouTube prostě, pokud chceš, dám takovou radu,
těm lidem, co třeba tvoří na YouTube. Pokud chceš, aby tě YouTube doporučovalo, tak musíš pravidelně vydávat, prostě jo. Ideálně je to prostě každý druhý den video, což je ale třeba v tomhle nemožný a ani to nechci dělat, protože každý den na to bude mít čas se na to koukat. To bude nějaký divnej, hlas mám. Já se napiju, pardon. Jo, prostě pravidelný content. A když to YouTube prostě vidí, tak ty videa začne doporučovat. Když ty videa mají prostě na 10 minut, teď už vlastně můžete mít reklamy, vkládaný víc reklam od 8 minut, to je novinka. Jo, tohle video je točený 12. srpna, takže tou dobu, co už to vydám, už to prostě bude běžná věc, ale teď je to prostě novinka. Tak. Jinak mi do komentu napište, co vás na fanlogách na mých prostě zaujímalo. Když jste koukali po první fanlog, tak co vás zaujalo? Mě tam určitě napište do komentu, fakt mě zajímá, co vás zaujalo jako první. A? Už tady máme lisaře. Nebo má kůra, oni mají... Už lisuje, doufám, že nebude lisovat tu souvratu, už to nemá. Štajer malinký, nebo je to pan malej, ten má kuhna, že jo, asi jo, už to nevadí. Jinak letos jsem moc, no, už toho, se to oklepalo, jak kdyby to mělo mít poslední tažení. Letos jsem moc do noci nejezdí, protože, jak víte, je to určitě u vás, ty teploty nejsou úplně ideální. Roztapadá dost brzo, což určitě je mnoho u vás, všech podniků je to taky dost. A jelikož my nemáme sušku a nic takovýho a to obilí naskladňujeme, že pro nás je prioritní, aby to obilí bylo suchý. Aby to mělo prostě ideální vlhkost, jo. Aby to nemělo nějak moc, protože by to mohlo začít plesnivět a mohli bychom to prostě vyhodit. Takže proto se ani letos nic moc do noci nedělá. Nevím, jestli v jiných podnikách to je třeba jinak, protože mají sušky, takže to můžou přes ty sušky prohnat a je to v pořádku. Jde, kolik točíme, se podíváme. 18 minut. Nádhera. To mi přijde aspoň, že jsem zatím nezavřel hubu, ale to nevadí, o tom to je fádok, jo? Když se k tomu vrátím, minule jsem viděl video, který se prostě byl to styl nebo název, prostě nebudu říkat přesný, ale prostě vlog, fádlog. A slyšel jsem tam prostě za tu dobu pár slov, nevím. Jako já vím, kolikrát není co říká potřeba, ale zrovna u tohohle, co to bylo natočený, mi přišlo, že byla škoda, že se moc nemohlo. No, že tam šlo vysvětlit nějaké věci. Jinak si myslím, že letos bude zase video s kukačkou, takže doufám, že ho zase nazdílíte, bude mít přes 200 000 lidí jako v loni. Takže... Mně už se to stalo, ty natáčení vlogu, takový styl zemědělství, prostě pro mě už to je taková normální věc. Hlavně je to, když mám co říct, jo? A tak by to mělo být. A hlavně to nebudu natahovat nějak dlouho, tyhle videa, protože to nemá cenu. Ale ještě si chvilku dáme, ať máme těch 25 minut. Je to ideálka, co jsem tak odkoukal. Takže takhle tak. Někdy ty videa, jak říkám, někdy ty videa budou sestříhaný, někdy ne, prostě. Budu točit jak chci, když to prostě bude takhle, tak to bude. A je to prostě. Nedělám to na stílu, dělám to, protože mi to baví. A já jsem rád, že vás to baví. A že to sledujete, že to podporujete. Jinak farming kanál bude rozjetý opět. Ale přes to léto prostě je odmlka. Ani já, Koubíš, na to nemáme čas.
prostě jsme furt v práci, koubíš tedy jezdí 109 s českou furt, takže buď odváží, nebo se je řepky, takže tam prostě ten čas moc není. Já doufám, že mu dojde, že ten souvrat není obrácená. Snad mu to dojde, no, uvidíme. Jo, ale ono to je takový poznat, jak je to načechraný. Hlavně ta soura, nebo tady ty řádky jsou krásně načechraný. Doufám, že mu tam bude dobře líst, ale kouří se z toho, pěkně práší, takže by to ideálně mohlo snad být. Takže se uvidí, jak to bude. No, říká na 6, 6 hodin. On to moc nepotřebuje, když sluníčko krásně svítí, aby jsme do té slámy šahali. A nebylo to úplně tak mokrý, ale nebylo to úplně jako, že by to bylo fakt hezký, prostě suchý, tak se to takhle přehodí a je to prostě prakticky za chvilku, jo? Takže paráda. S městem. Práce to je. Jako na to vesměs není náročná práce, to je jako tohle obracení, jo. Nemluvím o tom, že tam musíš opravovat kde co, ale prostě tohle z ty práce přijde, když se odpočineš. Když třeba u kombajnu, nebo když jezdíš lišce, tak se moc říct nedá, jo, protože furt tam musíš něco nastavit, furt to musíš kontrolovat. Jestli se musíš kontrolovat taky, ale furt to je takový, že je to prostě hlavně, aby tím se bral řádek a o více ve finále staráš. Jaký, ježišmarja, to. Jak jezdíme u Michalovej, stále krásně, by bylo ještě trošku jak otočný sluníčko, jako jde krásnou Lipnici. Chtěl jsem napojen zmínit, že mnoho z vás určitě vidělo video, jak jsme lakovali tento obraceč, takže na to se taky už je podívejte, jak lakuje Láďa Hruška. Takže to se určitě nezapomeňte podívat. Tak a jedem, můžeme dál. Trošku to ještě doladíme a ujedeme. Tak, neházej na mě ten bordel. No občas jak zajedou ty péra do toho do země, jak to hází na kabinu kamení a hlínu a všechno možný. Tak, a jedem. To moc nevidíte, no, ale to se nedá nic dělat. Já myslím, že pro tenhle farol by to bylo zase všechno. Já ti děkuju tobě. No, kdybych tady měl být do té doby, když poděkuju všem, tak bych tady byl ještě do zítra. Takže všem děkuju, že se díváte na fanlogy. Doufám, že se vám tenhle díl fanlog líbil. A pokud chceš, chceš podpořit moji tvorbu, tak určitě sdílej, komentuj, ptej se na co tě zajímá. Co tě zajímá, dolů do komentářů. Sdílej to mezi své přátelé. A vlastně každý, co to sdílne, nebo prostě nějak dá koment, nebo prostě nasdílí, tak potenciální počet diváků, který vzrostou, je o 6 diváků, takže i kdyby to nasdílilo prostě pár lidí, budu rád, i kdyby to nasdílil jenom jeden, nebo tak budu za to rád. Takže, a pokud mě chceš podpořit třeba nějakou finanční částkou, ne že budeš mám mě brát kreditku, ty vole, je ti jasný, to nedělej, ani tátovi. A už vůbec nejde se hře, tyvo, ta by tě zabila. A tak můžeš určitě podpořit nějakou finanční částku, budu rád, je to všechno se to dává do tvorby, takže, nebo po případě do nákladu na focení, do tour. Takže já se s tou budu těšit u dalšího fanlogu, je hezký den, ať se vám daří, ať se vám nic neníčí, ať vám jde práce od ruky a zemědělcům zdar a u dalšího fanlogu se měj a zdar.